Kdo by to nějak chtěl rozklíčovat, proč je to všechno zaprvé, tak je to proto, že ten, kdo to asi vymyslel, tak nechtěl, aby kterýkoliv z těch pravidel bylo upřednostňováno a všechny mají stejný význam. Takže přečtu česky. Pavel, který jako jediný to dokáže přeložit do japonštiny, nám to řekne japonsky a Janek nám to potom řekne v našem rodném jazyce. Pravidla dožokn. No, jsem říkal, no ty dožokn. Za prvé, usiluj o zdokonalení charakteru. Hitotsu jinkaku kansei ni tsutomuru koto. Ze startu makej na tem, abys byl rovinový borec. Za prvé, buď věrný a braň cestu pravdy. Hitotsu makoto no michi o mamoru koto. Ze startu neváž serpentíny a vechtruj rovno štreku. Za prvé, rozvíjej ducha úsilí. Hitotsu doryoku no seiji no omonzuru koto. Ze startu na nic neháze hnědku. Za prvé, respektuj ostatní a projevuj laskavost. Hitotsu reigi o omonzuru koto. Ze startu nebuď salámista, ale těžký dobrman. Poslední. Za prvé, vyvaruj se násilného chování. Hitotsu keki yu o imashimuru koto. Ze startu nebuď mlatař. Nech ze startu sajtny se její borci melo na celorepublikových a celorodových štengrech, ale to všecko stojí těžko krupiců. V roce 2000 tak vzniká občanské sdružení pro podporu rozvoje tradičního karate, které se snaží pomocí žádostí o dotace a granty získávat peníze na závodní činnost. Zakladateli jsou sensei Miroslav Koťa, Martin Staníček, Jana Ženíšková, Klára Šišková a Zdeněk Málek. V járu 20 kol se mogluje skvadra pro federování karate, která přes dotační války a granty somruje těžký lové na svou fachu. Dochli to veliký náčelník Mirus Koťa, Marty Staníčkuj, Žanínka Ženíšková, Kláru Šišková a Zdeněk Málek.